Hezké, téměř sváteční odpoledne. Téma týdne se tentokrát bude zabývat bilancováním uplynulého roku. Naším hostem je rektor Univerzity Pardubic, Pardubice, pan Miroslav Ludvík. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. Já se zeptám, Univerzita a město žijí v jakési symbioze. Co se podle vás v Pardubicích jako ve městě, začneme městem, pak se dostaneme jako univerzitě, událo za ten poslední rok významného? Co, co, v čem se město posunulo? Tak já myslím, že město Pardubice, ale i všechna města v České republice se posouvají, jsou krásnější, určitě se zlepšila infrastruktura, opravují se budovy. Já si myslím, že město Pardubice je čím dál krásnější. Těch událostí určitě ve městě, té město tisícovém, je mnoho. Pro některého občana Pardubice bylo jistě důležité, že Pardubice vyhráli extraligu ledního hokeje. Pro někoho je určitě důležité, že tak jako v jiných městech v České republice proběhly komunální volby a máme nové vedení města. Vy jste mluvil o té symbioze univerzita a město. To určitě platí. Platí to v Pardubicích, kde je 90 tisíc obyvatel, více než 10 tisíc studentů, tak určitě ten studentský živel ovlivňuje tvář města. Je to tak určitě dobře, protože město bez univerzity by bylo určitě trošku smutnější a studenti tomu městu dávají určitou atmosféru, která je příjemná. Vy jste říkal, někoho potěšil titul v hokeji, někoho možná potěšila výměna na radnici. Co potěšilo vás, co pro vás bylo tou událostí? Pro vás osobně. Tak já, hodně ten můj život je skutečně spojen s univerzitou a to, co mě potěší, je vždycky, když se něco na univerzitě podaří. Ten letošní rok pro univerzitu byl svým způsobem sváteční v tom, že jsme slavili a připomínali si 60 let výročí existence vysokého školství v Pardubicích. To pro mě byla docela taková významná událost. Co hmm. se vlastně v tom jubilejním 60. roce univerzity, nebo té, toho vysokého školství v Paru, bychom, bychom, byli přesní, co se vlastně událo v té univerzitě v tom úplném roce? Stále se snažíme, abychom objekty univerzity zvelebovali, to znamená, v letošním roce jsme investovali asi 100 milionů, abychom některé objekty zateplili, někde vyměnili okna, někde vybudovali nové učebny. To si myslím, že je docela významné. Pak samozřejmě proběhlo celá řada akcí vědeckých, pedagogických, různé vzdělávací akce, tak abychom si to výročí připomněli i slavnostní akademické obřady. Prostě těch událostí je celá řada. Já vám děkuji za rozhovor. Přeji vám hezké svátky a i vám, milí diváci, a hezký zbytek dne.